Jaká byla vaše bezprostřední reakce na pozvání do show Jana Krause? Já jsem v tu dobu byla v Uzbekistánu, někde uprostřed pouště. Měla jsem velkou radost, ale zrovna jsem byla na závorech, tak jsem byla úplně jako v jiném takovém modu, takovým bojovým. Těšila jsem se a dneska jsem tady a doufám, že se to užiju. Máte představu, na co se vás Jan Krause bude ptát? Nemám vůbec žádnou představu, jdu se to možná asi užít, ale jdu se rovnou i přežít. Doufám, že ty otázky nebudou záludný a že všechny zvládnu v pohodě. Kdybyste si role vyměnila s panem Krausem, tak na co byste si zeptala jeho? Zeptala bych se ho asi, jaký byl pro něj nejzajímavější host a proč. Poslední otázka z mé strany. Jak se cítíte teď tady před natáčením? Máte trému? Já musím říct, že mám trému úplně vždycky a úplně všude. A na jednu stranu... Asi mám trému. Já mám trému úplně ze všeho. Když jdu do ringu, nebo když mám nějakou důležitou akci, takže jo, ale říkám, těším se a se to bude fajn. Jak často chodíte do ringu? Hodně často teďka, vlastně jsem se vrátila minulý týden z Uzbekistánu, tak do ringu chodím asi jako každý den v rámci tréninku, a když jsou to závody, tak třeba jednou za 3 měsíce přibližně. A co říkají vojáci z armády, když je trénujete? Já myslím, že jsou nejdřív hrozně překvapený, tak jako vyukaný z toho, a myslím, že nejsem moc rád, že tam zrovna jako jsem, cítí se jako blbě. Já se cítím taky blbě, protože mi nikdo nevěří, všichni mi podceňují. A teprve potom jako člověk musí ukázat, že na to fakt jako má a že tam opravdu má co dělat. No, když se na člověk podívá, tak si myslím, že nevím, co si myslí. Ale nic pozitivního to asi nebude. Dobře, já vám přeju příjemný večer, ať se vydaří. Děkuji za odpovědi. Taky moc děkuji. Děkuji moc.